Dámy a pánové, zahajovací dvojice je v aréně, otevírá se finále letošní třetí velké ceny 22. pohárového ročníku, otevírá se finále velké ceny Hradiška. Dámy a pánové, startuje finále velké ceny 22. ročníku českého skokového poháru. Za několik minut budeme znát dalšího člena elitní startovní listiny finálové Super Grand Prix. Lewis Pitt a Sarah Finsterle, zahajovací dvojice finále, které čítá 9 překážek, 10 skoků, délka dráhy 420 metrů, stanovený čas 68 sekund. Sarah Finsterle má výhodu dvou koní jako jediná. Teď je otázka, jaký dokáže využít. První jde tedy Lewis Pitt, což je 12. valach, plemene Bad Wittenberg po otci Levison. Jedna, dva bez zaváhání, 3, 4, to jdeme na protilehlou dlouhou stěnu, na 5 svalových, Oxer a kolmý skok. Kombinace 5 a B. Tam přichází finálová chyba. Obrat, ostrý obrat, zpět do kombinace, průjezdem se z kombinaci na překážku s číslem 6 a tam druhá finálová chyba. Tady je místo, kde se dá hodně získat, ale také hodně prohospodařit. Obrat na sedmičku a závěrečná smyčka. Kolmý skok s číslem 8 a zase místo, kde se dá trošku zapospíchat, ale zase ne příliš, aby dvojice byla schopná korektně absolvovat obřer. Poslední s číslem 9. Sledovali jsme úvodní dvojici Lewis Pitt a Sarah Finsterle. Po dvou chybách mají na svém kontě 8 trestních bodů, 12 celkově, tedy v rámci velké ceny. A finálový čas zásadní, 63,82 setin sekundy. Druhé startovní pořadí patří dvojici Blue Velvetka a Denisa Egrichtová, reprezentující jezdecký klub Mělník. Ze základní části mají na svém kontě také 4 trestné body, stejně jako většina startovní listiny tohoto finále. Chtělo by to zapsat bezchybné finále, samozřejmě by to byl tlak na většinu svých soupeřů této startovní listině, protože 7 jich má handicap jedné chyby, pouze 3 dokončili základní parkour bez trestných bodů a půjdou samozřejmě na závěr. Ale jak jsme říkali v úvodu, finálová chyba, ta přijde jakoby nic a najednou jsou síly vyrovnány a začíná působit čas, začíná být zásadní veličinou finálový čas, takže jestli velmi dobře vědí, že od prvních 5 metrů je třeba na to myslet, že čas může být tím faktorem, který je buď to katapultuje na, anebo vyloučí z pobytu nastupních vítězů. Stichlá arena tady v Hradišku sleduje druhou dvojici, která zatím prochází finálovým parkourem bez zaváhání. Teď už směřuje na kolmý skok s číslem 8 a bude točit na levou ruku ostře na dlouhou stěnu na Oxer s číslem 9. Bezchybné finále, to znamená 4 trestné body celkově a čas 61,86 setin sekundy. To je skvělý výkon dvojice Blue Velvetka a Denisa Vegrichtová, kterou vystřídá Aneta Paličková a Konval, tedy dvojice reprezentující VDH tým. Také dvojice, která si nese ze základní části 4 trestné.
tam ušetřil nějakou tu desetinku, i když tam došlo k takovému zastavení, zarazení z trošku, ale to by nemuselo mít žádný zásadní časový následek. A teď poslední dvě překážky. A opět narychlo na levou stranu. Bezchybné finále. To znamená 4 trestné body celkově. Čas 65-70. No a to znamená, že Jan Štětina aktuálně na místě druhém a znamená to tedy, že se ten scénář, že by postupoval do superkrápy druhý umístění, odehrát nemůže. O to už teď je rozhodnuto. Bolí 5 a vás ta studnička. Startovní pořadí 5. Dvojice má na svém bodě také 4 trestné body a čas základního parkouru byl 94,95 sekundy. Václav Studnička a hned po něm Jan Studnička. Když jsme naposledy viděli tyto bratry, tak natěsto vedle sebe ve startovní listině. Bonny je 9letá klisná plemene. Slovenský teplokrevník po otci Gidam Son. Finálová chyba je na světě, to znamená, že minimálně 8 bude svítit na součtu trestních bodů základního parkouru i finále pro dvojici Bonny 5 a Václav Studnička. A to znamená, že Denisa Wegrichtová a Blue Velvet Guy jsou stále v čele průběžného pořadí. Teď už obrat na double barek s číslem 7. A ještě druhá chyba na závěr, celkově v finále 9 trestní bodů, to znamená 13 celkově v rámci velké ceny. Finálový čas 69,36 sekundy. Stále tedy v čele Denisa Wegrichtová a Blue Velvetka. A před námi posledních 5 zápisů, z toho ale 3 dvojice po bezchybné jízdě základní parkour. Takže poslední dva, kteří si nesou handicap jedné chyby do finále. První z nich Jan Studnička Espresso. Čas základního parkouru byl 94-24, takže s bratrem Václavem byli hodně natěsno v tom hodnocení základního parkouru. Teď jak dopadne finále? Václav zapsal 9 trestních bodů, tím pádem 13 celkově. Jan Studnička startuje právě teď. A zjevně pospíchá od prvních metrů. Ví, že čas může přijít ke slovu. Jenom, že by neměly přijít ty finálové chyby, to je samozřejmě velká komplikace, protože ta elitní trojka Sára Finsterle, Tereza Prášková a Martin Čoupal, dá se očekávat, že někdo z nich potvrdí nulu i ve finále, anebo minimálně půjde rychle, jako třeba Martin Šoupa, který v rychlosti je doma. Tak tedy dvě finálové chyby pro dvojice Espresso a Jan Studnička, to znamená, ani on do pořadí první pětky nepromluví. Osm trestních bodů ve finále, 12 celkově, to znamená bod náskoku před bratrem Václavem, má Jan Studnička, čas 66,43 sekundy. Poslední, kdo si nese handicap jedné chyby do finálového parkouru, Imola a Tereza Kleandr. Jestli ty už zažila pocit vítězství tady v této aréně v rámci pohárové velké ceny, zmiňovali jsme to před chviličkou. To bylo v roce 2018. S kontrolní karsy.
Reza Kleandr a Imola potřebují nulu, ale to se nepovede. Finálová chyba, tím pádem 8 prestižních bodů minimálně. No a znamená to, že Denisa Vegrichtová a Blue Velvet K jsou stále v čele. Dobře je na tom Jan Štětina a Kuala Lumpur na místě druhém. Oba dva s jednou chybou a rozhodovat se bude v té závěrečné pasáži, kde půjdou tři bezchybné dvojice ze základního parkouru. A druhá finálová chyba. Budu ve finále 12 celkově. Jaký je čas? 62:59, to znamená, že se řadí před Václava Studničku, Tereza Kleandr a Imola. Aktuálně na místě třetím. No a jdeme do finiše, přátelé. Jdeme do finiše, protože před námi jsou tři dvojice, které dokončily bez trestných bodů základní parkour. Po druhé jde do finálové arény Sarah Finster, tentokrát sedle Klisny, Pedis, Staccato Girl. Nejmladší jeskyně této finálové desítky. Sara Finsterle. Pokud dokončí bez trestných bodů, zatlačí na své soupeře a bude ve hře o jízdenku do Super Grand Prix. O kapitánskou pásku, kterou získá vítěz. Sara Finsterle musí přeci jenom na čas myslet, protože pokud udělá chybu, tak začne bojovat s časem Denise Vegrichtové. 61:86. Na druhou stranu zase to nesmí přehnat, protože pak by nemusela přijít pouze jedna chyba, ale klidně dvě a propadla by se poměrně hluboko. Jakou variantu zvolit? No, to je vždy baborať. Kombinace 5AB. Zatím je to jízda bezchybná. Pokud dokončí Sára bez chyby, tak zatlačí na Terezu Práškovou a Martina Šoupala. Ale přichází finálová chyba, to znamená, nastupuje čas a porovnáváme čas té Denise Vegrichtové. 61:86, aktuálně 55. 56. sekunda. Ne, Sára Finsterle dnes nezvítězí. V žádném případě a nastupních vítězů bude Denise Vegrichtová. Dvojice v cíli, nakonec pět finálových trestných bodů, protože čas je 68:78, to znamená pět celkově a Sara Finsterle v tuto chvíli je na místě třetím. A znamená to, že v čele je Denisa Vegrichtová a Blue Velvet K, na druhém místě Jan Štětina Kuala Lumpur a Denisa Vegrichtová dnes každopádně bude na stupních vítězů. To už v tuto chvíli je informace zcela jasná a zřetelná. Je tady ale další rychlý, tentokrát hořovický rychlý, Entra Gastral a Tereza Prášková. Abyš do čela průběžného pořadí, stačí dokončit bez chyby ve stanoveném čase. To je pravda, jenomže potom bude startovat ještě Martin Šoupal. A ten pospíchat každopádně. Takže Tereza Prášková a Entra Gastral. Jelikož tu dnes není Aleš Opatrný, tak na prohlídce byla s Ondřejem Pospíšilem, který dostal zřejmě pokyny od Aleše, že se má o Terezu v rámci prohlídky a přípravy na finálový parkour postarat. A přichází finálová chyba, takže zase nastupuje čas Denise Vegrichtové. 61:86 a Martin Šoupal stále vyčkává na opracovišti a ví, jak, řekněme, usnadněnou pozici má, pokud zapíše nulu i s trestným bodem za čas, nebo dvěma, nebo třemi, stále zvítězí. Je to finále, tam trestné body se načítají za každé 4 sekundy jeden trestný bod. Není to rozeskakování, tam by to bylo za každou sekundu trestný bod, to znamená, toho času je výrazně více, ale nesmí přijít chyba. 64:25 a jedna finálová chyba, to znamená, že 4 celkově a znamená to, dámy a pánové, že Tereza Prášková je aktuálně na místě druhém a každopádně dnes bude na stupních vítězů, to znamená, Denisa Vegrichtová aktuálně vede Tereza Prášková na místě druhém, ale je tu Martin Šoupal, Čike, K, Fankaten, H, J, C.
Když sečteme věky Denisy a Terezy, stále bude dát dohromady Martina Šoupa. Velmi zkušený reprezentant, spoustu let jde do boje o Super Grand Prix. Pokud to končí bez trestných bodů, nebo z bodu za část každopádně zvítězí a má jisté Super Grand Prix. Zkušenosti na to každopádně má, aby to zvládl, aby se nezbláznil, jak říkají jestli, a došel si pro nulu, maximálně 1, 2, 3 trestné body za čas. Momentálně tady v aréně asi není, kdo to nepřál. Hattrick je ve hře, protože zvítězil v pátek, to jsme říkali, v poslední soutěži, včera v poslední soutěži, to znamená ve 140. Teď je ve hře hattrick a hlavně jízdenka do Super Grand Prix. Kombinace bravurně s rezervou, teď přichází zeď s bariérou. Skvěle. Martin Šoupa se hluboce oddechl. Zaklepala se přední bariéra na sedmičce, ale drží. Nula je stále hratelná, neudělat zbytečnou chybu, poslední oxer. Teď poslední oxer a vypadá to, že by Martin Šoupal mohl slavit a slavit bude. Martin Šoupal slaví postup do Super Grand Prix po svém vítězství tady v Hradišku v rámci pohárové velké ceny. Martin Šoupal a Čikeka van Katerhajocet, dvojice vítězná. Ano, s jedním trestným bodem za čas došel v finále a tím pádem je dnešním vítězem a půjde v Kuchle aréně Praha Super Grand Prix na přelomu září a října. Martine, blahopřejeme. Takže dámy a pánové, já si myslím, že skvělá podívaná v rámci finálové soutěže nebo finálového boje. Samozřejmě dekorována bude celá finálová desítka a to za malou chvíli. Takže vydržte. Dámy a pánové, sledovali jsme další, třetí pokračování už 22. ročníku českého skokového poháru. Sledovali jsme velkou cenu Hradiška, která přinesla, já si myslím, skvělou sportovní podívanou. V základní části
více než dvě desítky dvojic, elitní desítka pouze z bezchybných a z dvojic, které měly na kontě jednu jedinou chybu ze základního parku. Takže skvělá vizitka především pro stavitele a samozřejmě pro jezdce a koně, kteří skvěle zvládli ten dlouhý a náročný parkour, který byl připraven z dílny inženýra Jana Šímy. Dámy a pánové, desáté místo dnes tady v Hradišku vybojovala dvojice reprezentující VDH tým Konval a Aneta Paličková. Teď přichází pogratulovat hlavní rozhodčí tohoto mítinku, této pohárové velké ceny, Marcela Šímová. Místo deváté obsadila dvojice hájící barvy jezdeckého centra Zájezd, Bolí 5 a Václav Studnička. Na místě osmém dvojice v barvách stáje Studnička, Espresso a tentokrát předle Jan Studnička. Nejmladší ve startovní listině a měla dva koně ve finálové desíce. Na sedmém místě dvojice Lewis 5 a Sarah Finsterle, reprezentující Kenemy Farm Team. Dámy a pánové, šesté místo tady v Hradíšku vybojovala ptýrovská dvojice Imola a Teresa Kleandr. A i té přichází pogratulovat hlavní rozhodčí tohoto mítingu Marcela Šímová. Říkal jsem, že měla dva koně ve finálové desítce, za sedmé umístění už dostala gratulaci a cenu, teďka za to páté. Paddy Staccato Girl a Sarah Finsterle. A pro elitní pětku jsou připraveny hodnotné věcné ceny od společnosti Green Idea SRO, která je distributorem preparátu značky Top Vet for Horses a proto přichází i Lukáš Pantuček, aby cenu předal. Cenu rovnou odebereme zase. A postupujeme dál, jdeme ke čtvrté pozici ve výsledkové listině a tam figuruje dvojice reprezentující plzeňskou stáj Schneider, Kuala Lumpur, Van de Beginák, Z a Jan Štětina. Jak symbolizuje páska na rukávu, on své finále už zajištěné má a to po vítězství v Brně. Před týdnem i pro něj samozřejmě věcná cena preparát Top Vet for Horses, kterou předává pan Lukáš Pantuček. No a jsme u elitní trojky, takže se sedněte prosím, dámy a pane, a pojďme blíž ke stupňu vítězů, protože dámy a pánové, třetí místo. Dnes tady v Hradíšku vybojovala dvojice reprezentující stáj Opatrný Hořovice, Entrak Dastral a Tereza Prášková. I pro ní samozřejmě věcná cena značky Top Vet, kterou předává pan Lukáš Pantuček. Z gratulací přichází kompletní sbor, to znamená Marcela Šímová, Martin Blažek, Jiří Gottwald a Irena Hulková. Tereza Prášková dnes na stupních vítězů, dnes na stupínku třetím a nová majitelka té speciální čepice, která je pouze pro dekorované jezdce a podle se pro tohoto počtu na levém spánku. Druhé místo bere dvojice reprezentující jezdecký klub Mělník, Blue Velvetka a Denisa Legrichtová. Denisa Legrichtová a Blue Velvetka. Takže dámy a pánové,
dámy na třetím a druhém stupínku už jsou a své ceny převzali. Teď jde o to, kdo zvítězil v té letošní velké ceny tady v Hradišku Slezské. Dvojice reprezentující Choupal Equiteam jezdec, který v pohárové velké ceně zvítězil před řádově 10, možná 12 lety. To bylo ještě s Coronado. Nástupních vítězů jednou byl v loňském roce a to bylo v Ostravě. A teď tedy vítězí a má jisté letošní finále účast v Super Grand Prix. Chike K. von KTNHZ a Martin Choupal! Martin Choupal vítězem letošní hradišťské velké ceny. Veselý, šťastný, zase bude otcem. A opět přichází za dlouhocí samozřejmě zbor rozhodčích a krom toho i Lukáš Pantuček, který přináší preparáty Top Vet for Horses. Dámy a pánové, to je elitní trojka. Ptal jsem se, zda potom, jak bude dívka nebo kluk. Prý to nevíme, ale každopádně se bude jmenovat Hradiško. Elitní trojka Martin Choupal, Denisa Vegrichtová a Tereza Prášková. Tak pojďme na chviličku k sobě, na jeden stupínek. Vedle Martina se najdete, jeho kohoutková výška je 152. Denisa Vegrichtová aktuálně naměřila 174. Tak, nezbytný fotopost, elitní trojky, letošní hradišťské velké ceny. Ještě nikam nechoďte, to ještě nechoďte. Martin, on odvykl. Samozřejmě pro vás opravdu lahve sektu společnosti Bohemia Sekt. Dalšího tanečního partnera českého skokového poháru. Kdo nejrychlejší, tak to je jasné. Ne, vypadá to, že ne. Ne. Na Mělnice, tam se pije. V Hořovicích je suchý zákon, říkal Václav. A u Choupalů tam... Tam se čeká miminko. To nedoběhneš. To nedoběhneš, Martine, už. Nic, samozřejmě rychlý přípitek. Martin Choupal už má svou pásku kapitánskou, kterou bude nosit po zbytek sezóny, abychom věděli, že on je tím, kdo půjde Super Grand Prix, kdo je třetím, protože má tu letošní jízdenku do superfinále zajištěnu. Pojďme do sedel. Dámy a pánové, dříve než si užijeme obě čestná kola, sluší se poděkovat. Poděkovat všem, kteří byli u té letošní hradišťské velké ceny. Samozřejmě rodině Pulpánovi, kteří byli našimi hostiteli. Partnerům, ať už těm místním tady v Hradišku, anebo těm, kteří jsou u celého seriálu českého skokového poháru. Bez nich to opravdu nejde, podobné projekty, jako je právě tento, se bez nich dělat nedají. Ale poděkování patří všemu personálu, rozhodčím, personálu v kolbišti, na věži, v areálu, všude okolo. Poděkování patří samozřejmě jezdcům a trenérům, že přijali pozvání a v neposlední řadě i vám divákům, že jste přijali pozvání a vytvořili skvělou atmosféru právě v rámci té pohárové neděle. Dámy a pánové, všem velké díky! Jsme v sedle, už tam je i Martin Choupal za přispění stoličky. A tím pádem si užijeme plánovaná dvě čestná kola. Dámy a pánové, v čele vítěz Martin Choupal. Dále pak Denisa Vegrichtová, Tereza Prášková, Jan Štětina, Sára Winsterle, Tereza Kleandr, Jan Studnička, Václav Studnička a Aneta Paličková.
První čestné kolo tradičně vyhrazeno všem dekorovaným a to druhé, to je pouze solové a patří pouze a jenom vítězi. V našem dnešním případě Chiké K, Fanta, Captain HJZ a Martin Šoupal! Martin Šoupal! Takže dámy a pánové, je po všem dobojováno, známe třetího vítěze pohárové velké ceny. Loučím se s vámi, přeji vám šťastnou cestu domů. No a pohárová dějství se roztočí zase za necelý měsíc v Jitravském dvorci kousek od Liberce a to 11. června. Mějte se krásně!